mezi finalisty. Tam zatím figuruje na místě 10. Bronislav Chudyba a Perikles Optimus, to znamená zatím tam jsou dvojice do 4 trestných bodů. Kdo má 5, už má moc na to, aby šel dnešní finále. Na místě 11. aktuálně Kalua, I2M a Jiří Hruška právě se zmíněnými 5 trestními body. Kam jedeš? Stejně.